Bylo to 50 tun čiré hrůzy zahalených do těla obřího žraloka. Byl mnohem větší než současný velký bílý a podle nových objevů byly pravěké oceány hřištěm skutečného mořského monstra zvaného Megalodon. Byli to první bojovníci na Zemi. Vrcholní predátoři. Nové objevy a forenzní věda rekonstruují pravěké umění boje. Prima uvádí Jurské bojiště. Zabijáci z hlubin. Cestujeme o 15 milionů let do minulosti. Je období středního miocénu. Zemí zmítá vzedmutí zemské kůry. K nebi se zvedají pohoří dnes známá jako Himaláje, Andy či skalisté hory. Globální klima se mění a dramatické změny se odehrávají po celé planetě. Největší proměnou ovšem prochází moře. Silné mořské proudy vynášejí živiny z hlubin Tichého oceánu a vytvářejí bohatý ekosystém. Rozmáhají se miliony nových forem života. Savci, kteří kdysi brázdili souš, se nyní přizpůsobují životu ve vodě. Vyvíjejí se jim ploutve, aby využili tento nový zdroj potravy. Ale klid tohoto moře je klamný. 15 metrů pod hladinou brázdil vody hlubinný kolos, který díky novému objevu poprvé ožívá. Informace o podmořských obrech jsou dnes nesmírně vzácné. Nedávno však paleontologové, kteří působí na všech kontinentech, odhalili něco neuvěřitelného a znepokojivého. Tisíce velrybích kostí nalezených ve všech koutech planety Země. Různé druhy, různé velikosti. Všechny velrybí kosti nesou jeden shodný znak. Hluboké šrámy způsobené ohromnou silou. Za posledních několik set let byly nalezeny tisíce velrybích kostí z pravěku s hlubokými zářezy. Byly na žebrech, obratlých, ocasních lalocích a ploutvích a jsou až 23 cm dlouhé a 8 cm hluboké. Zakousnout zuby takhle hluboko do kosti vyžadovalo závratnou sílu. Co je ale důležitější, rozměry zvířete schopného takové zranění způsobit musely být děsivé. Důkazy ukazují na vrcholného predátora, jehož velikost je pro nás nepředstavitelná. Ohromné monstrum, které podle libosti brázdilo moře. Kdo ale dokázal zabít obří velrybu? Kdo byl ten pravěký zabiják? Záhada se ještě prohloubila. Vedle mnoha těchto poškozených kostí našli paleontologové něco dalšího. Trojúhelníkovité zuby ohromných rozměrů. Měly pilovité hrany, používané k proříznutí masa mohutné kořisti. Když je porovnali se šrámy na kostech, zjistili, že se shodují. Na této kosti vidíme asymetrický zářez. Tenhle zub tam zapadne jedině tehdy, když bude v této pozici, neboť vrchní plocha řezu je velice plochá a spodní plocha je šikmá. V této pozici zub pasuje a žilo jen jediné zvíře, jehož otisk zubu je tak asymetrický. Zuby patřily obřímu žralokovi, Megalodonovi. Megalodon znamená doslova velký zub. Toto označení je nepřesné, je víc než velký, je obrovský. Tohle je zub Megalodona. Je hodně podobný zubům velkého bílého. Hrany jsou pilovité jako stejkový nůž a velmi ostré. Megalodon mohl dosahovat neuvěřitelné délky přes 15 metrů. To je velikost letounu Jumbo Jet. This animal
Tohle zvíře bylo obrovské, enormní. Kdyby megalodon existoval ve stejné době jako člověk, neodvážili bychom se na moře, protože bychom nedokázali postavit tak velkou loď, aby si na ní netroufl zaútočit. Když výzkumníci studovali zuby tohoto obřího žraloka, přišli na to, že síla jeho zkusu činila obrovských 20 tun. To na proříznutí masa velryby stačí. Dokázali by jí ale prokousnout i kost? 15 milionů let staré stopy dokazují, že ano. A celkem snadno. Prohlédli jsme velrybí fosílie a zjistili jsme, že jsou na mnoha z nich otisky zubů. Z téhle strany to vypadá, jako by na kost někdo zaútočil sekerou. Zářezy jsou velmi hluboké. Žádné jiné zvíře té doby nemohlo zanechat takhle velké otisky. Tento megalodon zaútočil s takovou dravostí, že nejen prokousl maso, ale jeho zuby zanechaly šrámy vryté v kostech. Tyto kosti byly hluboko v těle velryby, ne někde pod kůží. Vyskytl se problém. Žraloci nemají kosti, takže se odhad rozměrů a tvaru těla megalodona musí provést jinak. Navzdory obecnému přesvědčení má ve skutečnosti řada žraloků zvápenatělé chrupavčité obratle, které fosilizují. Dokážeme změřit délku těchto zvířat. Umíme zjistit, kde měli ocas i jejich velikost. Obratle pravěkého žraloka jsou vzácné, ale zuby megalodona vyzrazují mnohé. Zuby řeknou hodně. Co do tvaru snesou srovnání se zuby velkého bílého. V zásadě počítáme asi 3 metry délky na 2,5 cm zubu. Měří-li zub až 17 cm, vychází nám délka megalodona až na 24 metrů. Dnes víme, že byl megalodon tak obrovský, že mohl sežrat T-rexe. A klidně se mohl pustit do jakékoliv kořisti v moři. Nic nebylo přes míru. Velryby, lachtani, dokonce ani členové vlastní rodiny. Podle fosilních důkazů brázdili tito žraloci všechny oceány na Zemi. Kosti z otisky zubů jsou rozeseté po celém světě. Téměř kdekoliv najdete velrybí kosti, pokud to bude v sedimentu správného období a budou na nich otisky zubů megalodona. Svědčí to o tom, že byl v tomto období skutečně největším predátorem velryb. Zvláštní místo ostatků megalodona svědčí ještě o něčem jiném. Zdržovali se blízko svých obětí. Kosti megalodona jsou nacházeny v typech geologických ložisek, které se tvoří blízko u břehu. Pokud víme, nešlo tedy o hlubokomořský, nebo jak odborně říkáme, pelagický druh. Dává to smysl, protože jeho kořist, mořští savci a další mořští obratlovci, kteří byli součástí jeho ekosystému, nejspíš žili v pobřežním prostředí, kde byly hlubinné výstupné proudy s lepší dodávkou živin. K nasycení by 50-tunový megalodon potřeboval spoustu 50-kilových lachtanů. Nebude plýtvat časem na lovení předkrmů, pase po velrybách, obřích olihních a ostatních velkých žralocích. Megalodon je gigantický žralok. Odhaduje se, že musel denně spořádat 1/50 vlastní hmotnosti. To znamená, že megalodon musel každý den sehnat až tunu potravy. Tolik váží slon. Aby to dokázal, uplatnil miliony let pilované lovecké dovednosti. Je pozoruhodné, že je využívají velcí bílí žraloci dodnes. Když megalodon lovil, pravděpodobně kořist sledoval ze spod. Vyhlédl si největší dostupnou kořist. Jakmile si ji vybral, začal zrychlovat směrem k ní a nešlo o žádné zrychlení na krátkou vzdálenost, ale na dost velkou dálku. Při nejvyšší rychlosti nemohl udělat ostrý obrat. Pokud mu oběť uhnula a vyrazila do strany, nemohl ji následovat tak snadno, jako je tomu u menších ryb. Porovnání velikosti zubů megalodona a velkého bílého žraloka hovoří za vše.
Tohle je spodní zub tak 4,5 metru dlouhého velkého bílého žraloka. Toto je jeho pravěký příbuzný, Megalodon. Můžete si všimnout drobného rozdílu ve velikosti. Aby posílili schopnost zabíjet, měli těchto nožovitých zubů nekonečnou zásobu. Někteří žraloci žijící v zajetí v akváriích v extrémních případech obnoví jeden zub každých 8 až 10 dní. Jeden žralok vystřídá za život desítky tisíc zubů. To je jeden z hlavních důvodů, proč je ve fosilním záznamu tolik žraločích zubů. Vedle obřích rozměrů, silných čelistí a dýkovitých zubů objevili vyšetřovatelé ještě něco. Megalodon pronásledoval kořist pomocí mimořádné škály smyslů. Nejenže Megalodon proplouval oceánem, oceán proplouval jím. Plul s otevřenou tlamou, aby voda protekla žábrami a on mohl dýchat. A z vody si bral i informace. Největší podíl v mozku dnešního velkého bílého žraloka zabírá čich. Také hlavu Megalodona lze popsat jako obrovský čenich s velkými čelistmi plnými zubů. Měl i dobrý zrak. Když se vyjasnilo, jak Megalodon útočil na kořist, nabralo zkoumání další obrat. Paleontologové dále studovali kostry velryb, které napadly a sežrali Megalodoni. Zjistili cosi nezvyklého. Ukázalo se, že když tento žralok napadl velrybu, cílil na konkrétní oblast. Na ocasní ploutev. Při pohledu na fosilní velrybí kosti zjistíme, že asi 2/3 kostí s otisky zubů jsou také z oblasti lopatek. Když se nad tím zamyslíte, dává to smysl. Když je napadena kořist, jako je velryba, pokouší se otočit okolo vlastního těžiště, což je v oblasti lopatek. Při pokusu uprchnout se tedy bude tato část pohybovat nejméně. Megalodon velikosti Boeingu 727, vybavený supermoderními loveckými metodami a po zuby ozbrojený, neměl podle paleontologů v pravěkých mořích konkurenci. Mýlili se. Nový objev v Japonsku v roce 1992 odhalil druhé ohromné hlubokomořské monstrum. Do té doby vědě neznámé. V dinosauřím věku královal zemi Tyrannosaurus rex. O 50 milionů let později se ale vynořilo ještě větší, hrůzostrašnější stvoření. Megalodon. Největší dravá ryba, jaká kdy brázdila oceány. Megalodon je druh, který se těší velkému zájmu. Pro lidi, kteří se zabývají žraloky, je tohle zvíře takový Tyrannosaurus. A původně si vědci mysleli, že to byl jediný vrcholný predátor v moři. Roku 1992 zjistili, že se pletli. Doktor Lawrence G. Barnes z Přírodovědeckého muzea v Los Angeles učinil v Japonsku pozoruhodný objev. Nebylo to ovšem na dně oceánu, nýbrž v boxu ve skladu. To, co našel, odhalilo druhé hlubokomořské monstrum, které bylo do té doby vědě neznámé. Mělo stejné pole působnosti jako Megalodon. A dnes víme, že bylo stejně tak děsivé. V roce 92 jsem v rámci grantu cestoval po Japonsku a náhodou jsem se ocitl v městečku Shigamura. Mura znamená vesnice. Vzali mě do místního muzea, kde měli ve sbírce skamenělou kostru v orvaně. S kolegou jsme na ní koukli a já řekl, to je nový druh. Barnes toto nové stvoření pojmenoval Brigmophyseter shigensis, ozubený v orvaně. V hlubinách pravěkých moří patřili ozubení vorvani k největším a nejhrozivějším velrybám své doby. Byly mnohem větší než současná kosatka.
Máme kompletní kostru, takže můžeme délku Brigmophysetera odhadnout na 11 až 12 metrů. Ve srovnání s dnešními kytovci jde o střední velikost. Nebyl moc velký, ale ve své době patřil k těm největším. Když paleontologové zkoumali DNA kytovců, přišli na něco pozoruhodného. Ač se to zdá neuvěřitelné, jsou blízkými příbuznými sudokopytníků, hlavně prasete a hrocha. 55 milionů let a skutečný prapůvod velryb a to, kterým suchozemským zvířatům jsou nejvíce příbuzní, je v posledních letech předmětem zájmu. A paleontologické důkazy, fosilní důkazy i zkoumání DNA dnešních kytovců a dalších zvířat silně nasvědčují tomu, že byly velryby blízce příbuzné s kopytnatými savci. Našli jsme skutečně zadní nohy chodících velryb. Jejich součástí byl takzvaný astragalus se dvěma kladkami. Tento astragalus, neboli hlezení kost, má nahoře i dole zakřivené plochy, které zajišťují pružnost kroku nebo přeskok překážky. A tyto nejranější velryby, které uměly chodit, mají takové zadní nohy. Žádný jiný savec je nemá. Na rozdíl od megažraloka žil ale ozubený vorvaň ve společenstvích zvaných hejna. Velryby i vorvaní obecně jsou společenská zvířata a sdružují se ve skupinkách. Předpokládáme, že v miocénu existovala malá hejna vorvaňů a že ve chvíli, kdy byli napadeni, snažili se jeden druhého bránit. Lovit v hejně má obrovské výhody. Umožňuje dělat takové věci, jaké jednotlivec nedokáže. Třeba nahánět kořist, útočit z různých směrů. Myslím, že když mohli, lovili v hejnech. Díky spolupráci v soudržném hejně byli ozubení vorvani úspěšnějšími lovci. Oddělení od skupiny ale mohlo znamenat pohromu. Zejména při střetu s rivalem. Život v hejně a ohromné tělo z nich dělalo zabijáky. Ale jejich jméno, ozubený vorvaň, jasně popisuje skutečný zdroj jejich síly. Zuby. Brigmophysetér je tak úžasná veleryba právě kvůli horním i spodním zubům. V tlamě jich má celkem 44. Nejsou to ale zuby miloučké veleryby. Jsou stejně velké jako zuby v tlamě Tyrannosaura rexe. Mají obrovské zuby. Nejsou ale pilovité jako zuby megalodona nebo jiného žraloka. Jsou to velké, oblé, kolíkovité zuby. Zuby do sebe zapadají. Na tomto zubu z příbuzného vorvaně je vidět, kde se zaklesl protější zub a skousnul proti téhle korunce. To je pro tyto fosilizované zuby příznačné. Vpředu i vzadu jsou obroušené tam, kde se do nich zaklesly protější zuby. Kořen je pevně uchycený ve spodní čelisti a korunka je kolmá. To zajišťuje, aby se zub v žádném případě nekýval. Je pevně uchycený na kosti a čelist je asi takhle hluboká. Tyto silné, zahnuté dýky s hlubokými kořeny byly dokonale přizpůsobené k lovení celé škály vodních živočichů. Ozubený vorvaň tak byl přímým konkurentem megalodona. Myslím, že to byl vrcholný predátor. Bylo to velmi dravé zvíře a mohlo lovit a požírat cokoliv chtělo. Ve sbírce, kde se nachází ozubený vorvaň z Japonska, jsou i delfíni, další velryby či primitivní lachtani. Všechna tato zvířata mohl mít na jídelníčku. Nejspíš se živil rybami, olihněmi, žraloky i dalšími druhy malých savců. Jeho jídelníček byl tedy neomezený. Na rozdíl od dnešního vorvaně měl ten pravěký velké, plně funkční zuby na horní i spodní čelisti. Tyto zuby byly speciálně uspůsobené, aby zachytili kořist s kluskými šupinami. A aby našel svou kořist za každých podmínek, měl na pomoc něco, co je pro všechny vorvaně příznačné. Sonar. Velmi dobře se u nich vyvinul echolokační sonar. Smysl spojený s mozkem, který je jedinečným prvkem všech ozubených velryb. A vorvani ho mají mimořádný. Sonar pracuje v zásadě tak, že zvíře vydá zvuk a tyto zvukové vlny putují ven z lebky. Když zvuková vlna na něco narazí, odrazí se zpět ke zvířeti a receptory v mozku jakoby vykreslí obrázek toho, co je před ním. Kde to je, kudy se to pohybuje a jak je to velké. Sonar je jako oči v úplné tmě.
Sonár má tu výhodu, že poskytuje významnou pomoc při špatné viditelnosti v noci nebo v kalné vodě. Je velice užitečný, vlny totiž blízko u břehu víří různé usazeniny, takže voda bývá kalnější než dál od pobřeží. V těchto podmínkách to byla velká výhoda. Sonar však nesloužil jen k hledání potravy nebo vidění ve tmě. Byla to zbraň, která mohla zabít. Tento sonar je obvykle využíván, aby pomohl zaměřit kořist v nejhlubších částech oceánu. Velryby ho ale dokázali soustředit do velmi tenkého paprsku a použít ho proti potenciální oběti nebo predátorovi jako beranidlo. Pod vodou se zvuk šíří rychleji a dál než na povrchu, takže když si sednete a 3 metry od hlavy si zavěsíte kus dynamitu a odpálíte ho, zabije vás už jen tlaková vlna. Vynásobte to 100krát a nejen, že vás zabije, ona vás roztaví. Brigmofiseter nebyl bez chyb. Na rozdíl od megalodona mu nedorůstaly vylomené zuby. Měl nicméně k dispozici jinou mocnou zbraň. Dokázal použít hlavu jako silné beranidlo. Narážení bylo užitečné. Nespůsobilo sice žralokovi větší újmu, pokud se nestrefil do žaber nebo do očí, ale co je důležitější, rozptylovalo. Útočící predátor se totiž musí na svou kořist soustředit a nemůže být rozhozen. Cokoliv, co by jeho pozornost odvádělo od útoku na daného jedince, by mohlo skončit jeho neúspěchem. Brigmofiseteři se pohybují v 6 až 7členných hejnech, vedených dominantním samcem a poskytují si vzájemnou ochranu. Rozhodně bychom měli předpokládat, že velryby bránili příslušníky své rodiny nejen proti žralokům, ale i proti ostatním velkým mořským obratlovcům, jiným druhům velryb. Jsem si jist, že mezi ně patřily i kosatky. Jak ale mohou badatelé porozumět chování megalodona a ozubeného vorvaně, tvorů, kteří žili před 15 miliony lety? Zvířecí instinkty se po generace nemění. Hledají proto odpovědi u jejich příbuzných. Jedna z hlavních zásad paleontologie zní, klíčem k minulosti je současnost. K interpretaci fosílí musíme využít anatomii, zbarvení i chování současných zvířat. Jinak by nebylo od čeho se odpíchnout. Proto poslední dobou vídáme zdařilé rekonstrukce vyhynulých zvířat. Vždy ale pozorujeme dnešní zvířata, která jsou nějak příbuzná, se zkoumanými zvířaty z fosílí. Ozubený vorvaň proplouval pravěkými moři v rodinných hejnech. Jen málo tvorů by si na tyto vražedné velryby trouflo. 1000 pokousaných velrybích kostí, nalezených po celém světě, však dokazují, že je jedna ryba na jídelníčku měla. Megalodon. Vorvaní tvoří příbuzenské celky v zájmu ochrany a péče o potomstvo. Velcí bílí žraloci se združují jen při páření a mladé ve skutečnosti požírají. Nové forenzní metody pomohou odhalit, jak se toto zcela odlišné chování projevovalo v pravěkých mořích. Megalodon byl nejmocnější žralok, který kdy brázdil moře. Jeho čelisti tvořila chrupavka a ne kost, což jim dodávalo neuvěřitelnou pružnost bez úbytku síly. Nedávná studie, provedená v australském Sydney, dokonce odhalila, že megalodon měl nejsilnější skus ze všech zvířat v dějinách země. S klidem by rozdrtil kamion. Umíte si představit, jaké by bylo vidět tato dvě hlubiná monstra v přímém souboji na život a na smrt? Bylo by to naprosto děsivé. Rozhodně nemůžeme vědět, co všechno by se událo. Můžeme ale předložit scénář založený na chování jejich současných ekvivalentů. Megalodon byl v zásadě přerostlý velký bílý žralok. Můžeme tedy předpokládat, že se choval stejně.
Brigmofiseter byl hodně zlý vorvaň s hrozivými zuby. Když tedy vezmeme dnešního vorvaně a přidáme zuby a zlou povahu, můžeme si o něm udělat dobrou představu. Pak je svedeme dohromady a rychle zmizíme. Až tedy uvidíte rekonstrukci tohoto souboje, nemusí to být jediný způsob, jak se odehrál. Rozhodně však pramení z dostupných faktů. Megalodonově smrtící síle se mohl rovnat málo který tvor. Pro srovnání, megalodon měl sílu z kusu 20 tun, zatímco T-Rex jen něco přes 3 tuny. Megalodon byl obří žralok. Podle našich odhadů na základě dochovaných zubů měřil dospělý megalodon 15 metrů a víc, což je v podstatě délka velkého keporkaka. A vážil velmi mnoho tun. Ozubený vorvaň se pohyboval pomocí ocasní ploutve pohybem nahoru a dolů rychlostí až 40 km v hodině. Větší megalodon používal k pohánění mohutného těla pohyby ze strany na stranu. Jeho obrovské rozměry ale rychlost omezovaly na 25 km v hodině. Žraloci a veleryby jsou zcela rozdílní. Tělo veleryby nese kostra z kostí, kdežto tělo žraloka tvoří chrupavka. Žralok se tedy může mnohem snadněji otáčet a manévrovat, protože ho neomezuje kostra tak jako velerybu. Žralok je tedy hybitější. Pokud jde o rychlost, vorvaň, který je o trochu menší, musel být podle mě mnohem rychlejší. Žralok se mnohem rychleji otočí. Představte si žraloka jako Ferrari a vorvaně jako ropný tanker. Tomu trvá obrat mnohem déle a není ostrý. Žralok stočí tělo, zahne a dokáže se ve vodě rychleji hýbat. V pravěkých mořích mělo jen velmi málo tvorů tak velké zbraně jako ozubený vorvaň a megalodon. Oba měli zuby uspůsobené k uchvácení a zabití kořisti. Toto jsou skutečné skameněliny zubů megalodona a tenhle je vorvaně. Jsou hodně rozdílné. Žraločí zub je po celé hraně pilovitý, doslova jako stejkový nůž. A vorvaň má zub na proražení a uchvácení. Tyto zuby nám řeknou hodně o tom, jak je zvíře používalo. Vorvaň je používal, aby kořist chňapnul a uchvátil. Žralok ale dělal něco úplně jiného. Rozervával a vyřezával oběti kusy masa. Známe záběry dnešních velkých bílých, jak cukují kořist. Tak si u megalodona představte tentýž záběr, ale s tlamou, která spolkne člun. Dva tvorové, oba velcí jako autobus. Ozubený vorvaň ale měl jedinečnou zbraň, kterou megalodon neměl. Sonar. Jehož účinky dokázali kořist i zabít. To, že měli vorvaně k vyhledávání potravy sonar, znamená obrovský rozdíl. Megalodon tuto výhodu neměl. Ve skutečnosti byl v nevýhodě, když musel pronásledovat obrovskou kořist, která ho v případě vorvaňů mohla pomocí sonaru odhalit. Moři kdysi vládly a vývoj megalodona ovlivnili obří vodní plazy jako Ichthyosaurus, ohromný tvor podobný delfínovi, a Plesiosaurus, který vypadal jako obrovská dlouhokrká želva. Schopnost žít a lovit ve skupinách se vyvinula jako přímý důsledek soužití s většími predátory. Obří mořští tvorové nejsou ničím novým. V průběhu období jury a křídy plnili stejnou roli jako ve své době megalodon, obrovští vodní plazy. A tito vorvani, aby dokázali ohromnému žralokovi konkurovat, našli v počtu bezpečí, ale zároveň i sílu. Díky studiu chování potomků těchto pravěkých tvorů se nyní odborníkům podařilo odhalit nové, úchvatné detaily o tom, jak před více než 15 miliony lety vládli mořím.
Temné vody Tichého oceánu severně od Japonska. Hlubinou se prokousává obří megalodon. Super predátor na lovu. Je tak ohromný, že pro něj hledání potravy nikdy nekončí. Tento žralok byl tak ohromný, že by dnešního velkého bílého žraloka spolknul celého. Jeho smysly náhle zachytí ve vodě pohyb. Zaměří se na osamoceného vorvaně odděleného od hejna. Žralok má pozoruhodný soubor smyslů. Dokáže vycítit, jak vorvaň proplouvá vodou. Receptory v čenichu zachytí nepatrné elektrické impulzy, které velryba vydává při pohybu každého svalu. Megalodon si poměří kořist dřív, než ji spatří. Megalodon měl kůži pokrytou droboukými chuťovými pohárky. Dokázal tak cítit chuť kůží, což mu pomáhalo snadněji identifikovat kořist. Megalodon měl pro svou techniku lovu ideální zbarvení. Kůži měl nahoře tmavší a dole světlejší. To znamená, že zhora v podstatě nebyl vidět. A když jste byli pod megalodonem a koukli nahoru, neviděli jste ho také. Jeho nejoblíbenější taktika lovu byla vynořit se zdola za potenciální kořisti. Když se megalodon blíží k vorvani, klesne, aby ho překvapil ze zdola. Když je přímo pod ním, změní směr. A jak zamíří vzhůru, nabere rychlost. Čelisti megalodona jsou podobné čelistem velkého bílého, jednotlivé řady zubů. Zuby umístěné úplně vpředu byly určené k uchvácení kořisti. Zadní zuby byly mnohem ostřejší a tedy vhodnější k porcování. Megalodon náhle zuřivě zaútočí. Když otevře tlamu, zuby mu z ní doslova trčí a vylézají. Horní i spodní pilovité zuby fungovaly jako obrovský krájič na maso. Oči stočí dozadu a stáhne přes ně ochranný potah. Tak se může přiblížit natěsno, aniž by riskoval poranění oka. Žraloci mají pozoruhodný způsob ochrany očí během útoku a megalodon měl asi stejný systém. Když zahájí útok, stočí oči dozadu a spustí ochranou membránu, která oči chrání. Když kořist zaměří, pracují mu všechny smysly naplno, takže zrak nepotřebuje. Odborníci objevili vylámané zuby megalodona ve stovkách velrybých kostí nalezených po celém světě, což vypovídá o neohroženosti tohoto lovce. Míří na ocas, protože to je pro vorvaně jediný prostředek pohybu. Tato část těla je velmi úzká a on se zakousne hluboko do obratle. Jako u dnešních žraloků se mu ale vylámané zuby po celý život obnovují. Přijít o jeden zub nic není, když máte v tlamě dalších 300, které ho nahradí. Pro megalodona, jenž se snaží v souboji obětovat jen ty nejtupější zuby, to není žádná velká ztráta. Vorvani už ocas téměř upadl. Nedokáže se bez jeho pomoci pohybovat. Brigmofiseter používá ocasní ploutev ke směrování. Bez ní je jako bez kormidla. V tlamě má 44 zubů. Přední má stejně dlouhé jako Tyrannosaurus rex. Vorvaň vyšle ultrazvukové volání o pomoc. Pronikavý signál s dosahem jako u ponorky z druhé světové války. Skloní hlavu a začne směrem do hlubin vysílat intenzivní ohlušující signály. V zásadě volá o pomoc. Stejně jako sonar používaný v ponorkách, vysílá zvukové vlny, které se při nárazu na pevný předmět odrazí zpět. Což určí souřadnice vysílače i přijímače. Vyspělý savčí mozek umožňuje Brigmofiseterovi zachytit nouzový signál i v okamžiku, kdy je na lovu. Vorvaň aktivně loví a schání kořist. Je uspůsobený zápasit s obrovskou olihní v největších hlubinách oceánu. Umí se o sebe postarat. Velmi citlivé orgány v lebce a tlamě interpretují vibrace a vytvářejí zvukovou mapu. Samec, vůdce smečky, ihned reaguje. Klapavými zvuky nařizuje zbytku stáda spustit záchranou misi.
Vorvaň je jeden z mála dravých kytovců. Není to taková ta roztomiloučká veleryba. Má ohromné zuby a pěkně silné čelisti. O několik set metrů výš vycítí obří žralok náhlou změnu rytmu moře. Zprvu nepatrnou, ovšem neklamnou. Senzory v jeho činichu zachytí vibrace. Ucítí vibraci dunění a nemůže přijít na to, co to je. Vibrace i dunění ale výrazně zesilují. Brigmofiseter pomocí sonaru vyhodnocuje situaci. Věděl, že příslušník Heina má problémy. Teď už ví proč. Stejně jako dnes velcí bílí, zasadí megalodon smrtící úder, čímž minimalizuje pravděpodobnost, že bude při dlouhém boji zraněn. Megalodon teď číhá ve stínu, až jeho kořist pomalu vykrvácí. Jeho bystré smysly však zachycují potíže. Náhle do něj vrazí obří beranidlo. Vorvaň zasáhne megalodona přesně doprostřed a mrští jeho ohromným tělem směrem ke dnu oceánu. Poměrně primitivní mozek megalodona není schopen na novou hrozbu reagovat. Než se stihne vzpamatovat, vynoří se z hloubky druhý vorvaň a svou mohutnou hlavou to do něj napálí jako nákladní vlak. Brigmofiseteři podnikají rychlé beranidlové útoky hlavami v naději, že megalodona vypudí a vyhnou se brutálnějšímu souboji zblízka. On ví, že se nemůže postavit přesile rozzuřených vorvaňů. Musí odtamtud co nejrychleji zmizet. Megalodon nepotřebuje vzduch a odplave hlouběji, kam za ním útočník nemůže. Vorvaňi začnou kroužit a hledají megalodona. Chtějí se tvrdě pomstít na zvířeti, které zranilo člena jejich rodiny. Brigmofiseter se snaží žraloka vystopovat pomocí sonaru. Temná voda není problém, ale zasáhnout pohyblivý cíl je oříšek. Vorvaňi obvykle využívají sonar, aby našli kořist v temných částech oceánu. Stejně jako dnešní kosatky a delfíni ho ale používají i jako zbraň. Když zúží paprsek, dokáží omráčit a v některých případech i zabít menší kořist. Ozubení vorvaňi tedy mohli tento paprsek zúžit a zaměřit ho na žraloka, což by naprosto vyrušilo jeho smysly. Ve vodě se zvuk šíří 4,5krát rychleji než ve vzduchu. Brigmofiseter má štěstí. Narazí na megalodona a prudký pronikavý zvuk udeří silou příbojové vlny. Megalodon je znovu obětí méně rozvinutého mozku. Je omráčený sonarem a neschopný reagovat. Teď vorvaňi nasadí nejhrozivější zbraň. Zuby velké, jako měl T-Rex. Samostatně jsou vorvaňi pro megalodona obtížný hmyz. Když ale zaútočí ve smečce, chovají se jako přerostlé piraně a roztrhají žraloka na kusy. Chytrý Brigmofiseter rozhodne, že nebezpečí pominulo a vrátí se postarat o druhá. Vorvaňi se poté schromáždí kolem zraněného jedince a snaží se ho podpořit. Dají pod něj hlavu a zkusí ho zvednout, aby se nadechl. Brigmofiseter upadá do šoku. Takový stav je pro něj zoufalý. Zraněný vorvaň se z tak strašlivého pokousání už nevzpamatuje. Bude pomalu umírat. Brigmofiseter zpívá svým druhům píseň smrti. Slyší ji i megalodon. Megalodon nezmizel, jen se na chvíli vzdálil. Má tak skvělý čich, že dokáže tohoto umírajícího vorvaně sledovat z 5 kilometrů. Až vorvaň zahyne, zbylí příslušníci jeho rodiny odplavou a megalodon připluje, aby si na mrtvole pochutnal. Vorvaň udělal chybu, že se neponořil do hloubky se svou rodinou. I když je to obrovská veleryba, megalodon je zabiják veleryb. Vorvaň pochybil, když nezůstal s rodinou a zaplatil cenu nejvyšší. Megalodon zvítězil. V průběhu času, ale i toto 15-metrové, 50-tunové monstrum padne za oběť krutému přirozenému výběru.
Vědci jsou přesvědčeni, že problém umocnil nový predátor, který se objevil na scéně a který soupeřil o to málo potravy, která zbyla. Objevila se kosatka dravá. Kosatky, jakožto smečkoví lovci, dokázali megalodona vyšachovat a zvítězit v souboji o zbývající zdroj potravy. Obrovitost má i stinnou stránku. Je dobrá, dokud je spousta potravy. Jakmile ale začnou zdroje potravy mizet, být obrovský je na škodu. Vědci dnes dál hledají důkazy. A kapitola o megalodonovi není uzavřená. Nejmrazivější otázka ve skutečnosti zní, brázdí megalodon hlubiny moří dodnes? Nejsme si ani jistí, jestli megalodon vyhynul. Může být v hlubinách stále. Není prozkoumáno ani 1% hlubokých vod a nový život nacházíme neustále. Mohl by tam být. Rád bych si myslel, že existuje, ale je to nepravděpodobné. Jeho zuby jsou obvykle nacházeny u pobřeží, kde jsou velmi bohaté zdroje živin, které tvoří velmi komplexní potravní síť. To je jeho prostředí. Někteří lidé uvažují, že by megalodon mohl přežívat v mořských hlubinách. Jeho tělo ale není na hluboké moře uspůsobené. V hlubokém moři by umřel. Nevím, zda stále existuje, neví to nikdo, ale myslím, že je nesprávné tvrdit, že nejen proto, že jsme ho neviděli. Oceány jsou rozlehlé a neprobádané. Mohl by žít 3-5 kilometrů hluboko a my bychom to nikdy nezjistili. Žraloci se nemusí vynořovat a ukazovat nám tu typickou hřbetní ploutev jen proto, aby nám dokázali, že existují. Prostě dál obývají oceány jako už mnoho milionů let. Velká většina mořských hlubin zůstává dodnes neprozkoumaná a neznámá. Odborníci odhadují, že 80% živočišných druhů ještě nebylo objeveno. Možná, že je tam někde megalodon strategicky ponořený v temné, neprozkoumané propasti. Pravěký bojovník visící na vlásku v tichých vodách. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.